My jsme opravili spoustu chodníků tady v Bruntále za minimální cenu pro město. My jsme postavili několik objektů. My jsme vytvořili chráněnou zelenou dílnu, to je dílna na recyklaci elektroodpadů. Dneska je tam skoro 40 zaměstnanců. My jsme vytvořili sociální programy pro děti i pro mládež, jo? I pro studenty. Takže jako jsou to pracovní úspěchy, ale zase jako cena, kterou to stálo, tak to je spousta obětování, a to nejenom mé obětování, ale prostě lidí kolem mě. Je to třeba i na úkor, a hodně na úkor rodiny. Jo? Ono je strašně jednoduchý říct, označit někoho, že je rasista, protože nechce zaměstnat Roma. To je strašně jednoduchý. Ale když potom jsem já tím zaměstnavatelem a já si ho zkusím zaměstnat, tak já si potom na vlastní kůži poznám, co to obnáší. To skutečně není, to skutečně je velmi těžká věc, zaměstnat Roma nebo Romy, větší skupinu lidí. Souvisí to nejenom s tím, že jednak zákazník je xenofobní a prostě vy potřebujete toho zákazníka, abyste měli peníze, abyste mohli dostat výplatu a jako žít. Jo. Ale souvisí to taky s tím, že ty lidi, když jsou takhle dlouhodobě nezaměstnaný, tak prostě neumí tu práci. Jo. Ta kvalita té práce není taková, jaká by měla. Souvisí to taky s tím, že si na vlastní kůži vyzkoušíte, jaké to je dvakrát, třikrát, pětkrát měsíčně ho budit a vytahovat z postele. Jo? A pak teprve můžete, podle mě, si, takový člověk potom může si dovolit, člověk, který má tuto zkušenost, si může dovolit dělat jakéhosi zprostředkovatele a posílat svým známým podnikatelům tyto lidi, protože to skutečně je hodně těžký. Teď budeš tady. Závěru v sámi. Bude stydlivá. Někdy se ptají na úspěchy, nebo na co jsem tak vždycky tak řeknu, prostě tak jako, že ta spravedlnost, protože ona je taková, ona je velká, je to taková jako větší už věc. Ale ona nebyla to, ona nebyla dělaná, jako že bych udělala vyloženě já sama, ale to jsme dělali zároveň s Exmanem. Nejvíc já jsem pyšná na takovou, pomalu na svou jednu z nejmenších věcí, a to je fakt, to má tak 10 cm asi. A to je prostě cena, kterou předávají na festivalu Jeden svět. To vy vnímáte tak, že třeba u vás v rodině jste taková jediná vy? No, asi jo. Těm ostatním jakoby chybí ten... Jako vyloženě takový nějaký, to, buď je někdo musí vést, jakože by je třeba něco fakt bavilo, ale potřebujou to vedení nějaké. Mm-hmm. Jakože sami prostě to nezvládnou, ale zase vím na sobě, jak je to těžký vydržet. Já jsem kolikrát tam chtěla utíct, jo. To bylo jako vyloženě, pořád jsem nadávala, proč tady musím být, jo. Proč. A já když jsem ale potom si v tom našla takový toto svoje, vyloženě mě pak i jako nebavilo ty věci dělat jednoduše, ale jsem se snažila o detaily nebo tak to bylo potřeba více času. Ale když jsem pak zjistila, že si můžu jako i ty prostředí nějak jako zpříjemnit, jo, že si můžu, já nevím, hudbu pustit a čaj si jít kdykoliv uvařit a já nevím, prostě jako cokoliv nějak, jo, že nejenom vyloženě tady budeš stát a pracovat a hotovo. To není právě jako všechno. Pak až mě to začalo nějak jako bavit a jsem si říkala tak, jakože to nebude až takový utrpení. Byl tam světlocit, no, jako byl nějaký takový to nepatrný vidění, jako bylo, ale tak to mě moc k těm lidem až tak jako nepomohlo, to bylo spíš takový jako potřebný pro mě, jakože já jsem se s tím mohla orientovat nebo nějak to používat vyloženě pro sebe.
ale jako lidi jsem nějak ne... Takže byste vlastně nerozlišovala byste nějak. Nevěděla, že Romové jsou takový snědší. No, to neznám ještě. Jsi nebyl, jako... to je mimo mě úplně. To člověk pozná podle něčeho asi jiného, nevím. Luzce, ten paragraf, a Luzka pak dopíše jenom. Jdete na paragraf. Už jsem skončila včera. Jo, no už právě. No, ale musím uvolit. V té komunitě obstojí jakoby ten, na kterým je ten úspěch jakoby vidět. Primárně, jo. A dává ho na odiv způsobem, který je v té komunitě jakoby standardní, jo, pro ten způsob, pro to dávání to na odiv, jakoby, jo. A proto třeba nemusí být v té komunitě primárně tak vysoce třeba hodnocení dosažený vzdělání nějakého vyššího, jako to, že prostě má výplatu, nevím, třeba prostě 30 tisíc. A dává to samozřejmě najevo způsobem tomu obvyklým v té komunitě. Určitě jsou lidi, kteří vám řeknou, že jsem úspěšný, ale pro vás to bude vypadat jako jo, úspěšný kriminální. Jo. Příklad. Ale on tam bude úspěšný. Tady nejde o cigány, o gádže, jakože... Není žádný romský úspěch vůbec, a gádžovský ne, úspěch. Ne, neexistuje. To je to o lidech. Je to o výchově a o lidech. Ale pak jsou tady no, hodně velká sorta lidí. Já jim říkám etnopodnikatele, to je Markovo. No, tím nejde ani o ten úspěch. Jo, prostě, aby ty jejich klienti v úzovkách byli úspěšní. Já jim jde o to, aby oni brali prachy. Já to říkám jako často, já jsem si nikdy vlastně do svých 10 let jsem si neuvědomoval, že jsem Rom. Nikdo mě neoslovoval nebo neoznačil jako Roma nebo Cigána. Prostě fungoval jsem tam jako Honza Husák. A v době, kdy jsem přijel do Předlic, tak jako jsem najednou začal pociťovat to, co znamená být Rom. A hlavně v tom negativním slova smyslu. A už tehdy jsem si myslel, že nejsem úplně tak plnohodnotný člověk, jako kdokoliv jiný. A prostě možná i tohle to jako všechno vedlo k tomu, že jsem se chtěl stát plnohodnotným členem určitého společenství. A ta maturita byl jeden jakoby z nástrojů k tomu, abych toho dokázal. Mama je klinický psycholog a otec je chemický inženýr. On pochází z 8 dětí. A rodičov nemá vzdělaných vůbec. Že dědeček ani babička nebyli vzdělaní. No a tam nejstarší syn z té rodiny byl Vilo. A on povedal, že je důležité študovat. A on išiel jako študovat teda na gymnázium, potom skončil práva. A jeho následovali ty všetci súrodenci, on byl takým jako vzorom v rodině. A ten otec s mamou to podporovali samozřejmě, lebo tiež vedeli, že to je důležité, aby byli Rómové, že keď sú teda, keď takto to je, tak je důležité, aby byli vzdělaní. Z těch 8 dětí mají 5 dětí vysoké školy. A ty nejmladší traja se na to vykašlali. A žijí v Michalovciach normálnym ako životom. Jakože chodí do práce? Ne, oni kšeftujú s textilom nějak. Tak kontakty asi máme rovnako, akože, a my sa moc nestýkame ani s tými vzdelanými, ani s tými ako keby nevzdelanými. Ale keď sa stretne napríklad otec s tými, čo nemajú tú výšku, tak je strašná sranda. Lebo oni sa mu stále smejú, že ty inžinieru a máš menej peniaz, jak my. Sam prišiel, na mňa ako všichni koukali, jsem si nesplet školu, že vedle fakulty tam je nějaká střední, tak jsem řekl číslo učebny, tak pán řekl, že co to tam potřebuje, říkám, já jdu na přednášku. No, byly takový ty začátky. Prostě nikdo nechápal, že tam jsem. No, jak jsi se dal dohromady s Marcem?